A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Helena Houdová. Helena Houdová u nás byla asi před 8 lety nebo 7, je přední světová modelka s ohromnou zkušeností, ale kromě toho, že je modelkou, tak se věnuje odjakživa nějakým aktivitám, dá se říct vždycky jaksi chválihodným, ale teďko navíc přibyla, tady jste přišla se synem. Ahoj. No, on už je to po druhý, protože já, když jsem byla poprvé, tak jsem byla těhotná, měla jsem ho v bříšku. On byl těhotný poprvé, čili no, on je tady dneska po druhý. No. Ale poprvé jsme se neviděli, broučku. No. To jsi byl ještě v bříšku. Ahoj. A jak se jmenuje? Darien. Darien? Darien? Darien. Jo. To zní jako darling. No, ale kromě těch chvalihodných, jste měla, Slunečnice se to jmenuje, nebo jmenovalo, že jo, to byla taková charitativní aktivita, tak teďko máte ale novou, což mě zaujalo, a kvůli tomu jste trošku přijela, ne? Já jsem přijela kvůli Rawfestu. Rawfestu, no, a to raw, to je takový teďko trend, to je vlastně, že se jí to jídlo syrový, ne? Ano, to je, že se jí jídlo, živá strava v podstatě. Živá strava, čili je to vlastně kousek od pastvy. No, tak v podstatě ano. Nebo takhle, kdybych se šel pást, tak je to ro. Oni vlastně ty nejsilnější živočichové jsou bíložravci, že jo, gorily, sloni, žirafy. No. No, a my vlastně přeskakujeme ty zvířata ty a rovnou jdeme k té síle, k té trávě a k těm výhonkům. Jako ty čudly, jako je tygr lev a tohle to ne. No a nemusíme jíst ty zvířata, aby jsme byli silní. Jo, jsme takhle, silní nemusíme tím, že už jíme to, co jí ty zvířata. No ne, ale tak já vím, že to je ohromný trend a oni jsou o tom vedou různý diskuze, jak se to má dělat správně a nemá. Jo. No ale jak když je to ro, tak se s tím nic nedělá, ne? No, v podstatě ne, ale důležitý je, že jo, taky co se jí. Třeba slunečnicový výhonky mají 30x víc živin než jakákoliv zelenina. Slunečnicový výhonky? No, no, takže my třeba džusujeme půl kila každý den. Džusujete? Půl kila slunečnic? No. A to bych měl pocit, že hrozí, že když začne svítit slunce, že vám začne kroutit hlavama, hele. No. Kroutíme se hezky. Jako když je hodně slunce, tak promiň, mami, ale chutnají ti slunečnice? Ne. Jsem rád, že jsi tady. No a no. Už tě nevezmu. Už jsi dostal někdy na bacáno? Nic, já jsem se jenom tak ptal. No ale to, ro, tak dobře, ale on, lidi se tomu věnou, amatérsky a tak dále, ale jsi tam nějaká kvalifikovaná, ne? Já jsem vystudovala Hippocrates Health Institute, kde jsem vlastně měla Hippocrates Healthing? Health Institute. Health Institute, jo, takhle. No, a čili jsem ty můžeš vlastně odborně někomu říct, jak jíst tu raw stravu? No, je to hlavně o tom, že se dají vyléčit různé věci, když ten člověk změní životní styl. A já jsem tam viděla neskutečně jakoby příběhu, kdy třeba člověk s rakovinou bylo mu dáno 20 dní žít a on tam přišel, změnil životní styl, podíval se do toho, proč ta nemoc mu přišla do života a změnil vlastně životní styl tím, že do sebe dával co nejvíc živin a ne toxínů. Dobře, a nebojíš se nesmrtelnosti? Já si to poměrně užívám, takže já do takových 120 si dá. Dávám si do 120, ale jako šťastný život, plnohodnotný. No šťastný to chápu, ale tak dobře. No a teďko, ale tak tady v Česku to není tak jednoduchý s tím, ro. Já mu dám napít asi, ne? To je jediná napít zábava, kterou mám. Oni ho hrozně baví filmy, takže když jsem řekla, že jdu do televize. No můžeme, ale když jsem řekla, že jdeme do televize, tak hrozně chtěl to zažít, takže no on se chce napít. Pozor, není to úplně ro. No je, ne. Je v tom ale citron. Ale hodně ro. On vůbec co? Asi je to moc tohle, to citron?
Jo. Na, ti dám tohle na hraní. Hele, dostaneš Honzíka malýho. Dostaneš Honzíka, můžeš si s ním dát, ale neflákej s ním bozem a tak by. No, ale, takže tohleto vystudovaný vlastně ten obor, to znamená, že můžeš být takový průvodce jako pro toho člověka. Tak, já nikoho neléčím, ale když se ten člověk rozhodne, že bere zodpovědnost za svůj život a chce se sám vyléčit, tak já potom přicházím a pomáhám jim s tou změnou toho životního stylu. No, ale on třeba ani nepotřebuje nic vyléčit, on se chce cítit jenom líp. No, i tak. No a dobře, ale tady v Česku to není tak jednoduchý, že jo? Proč ne? Nekřič na mě a... Honzíku, promiň. A druhá věc je, no tak tady nemáme tolik potravin některých, nebo surovin, že jo? Slunečnice tu snad jsou. Ty hele, já jsem se teďka přijela a je to úžasný. Tady je tolik restaurací veganských, vegetariánských. To vědomí se opravdu zvyšuje. Ne, tak, no pozor, a speciálně Praha, že jo? No, no... Jsem úplně v nebi, jako to je daleko, je to daleko víc než tam, kde žiju. Já žiju v New Jersey a tam mám jednu restauraci. To víme, to je díra. No. Ne, ale to je pravda, to o tom není pochyb. Ta gastronomie v Česku je vůbec, se zvedá na dobrý úrovni. A Praha to si ještě honí triko, protože tady máme turisty, tak ještě musí. Honí si triko, to je takový krásný výraz. No. No. Už ho nechceš? Tak no už a nechceš. Další nedostaneš. Další nedostaneš, jako. No, takový nevděčný klapeček, co? Ne, on ví, co chce. A nezdá se ti někdy po mase? Nezdá. Ne? Ne, ale dobře, tak to chápu, to každý má své gusto, ale já myslím, že to může být trošku obtížný jako zátěž pro toho, kdo se pro to rozhodne, že ho to zatěžuje si to připravovat, nebo si nemůže jen tak něco uvařit, protože musí mít ty suroviny. Já si myslím, že to je o tom, když se miluju, tak si... Když se miluju. Já, když se miluju, jo, pardon. Tak si budu do těla dávat to, co vím, že je pro mě nejlepší. Budu si dávat život do těla. Ano, no to já dělám. Živá strava je, když se nemám rád, no tak budu jíst mrtvý věci a budu si dávat do těla mrtvou energii. Jo, ty to máš takhle. Já to mám takhle, no. A teďko třeba Boost je mrtvý? No, ten je hodně mrtvý. To je taková mrtvolka, že jo, to není jenom maso. Vždycky přišel Boost jako kvůli čiperák. No. Jako není vzhledné, ale jako je, ahoj. To byl strandavý. Dal bys si zbůsta? A co bys si zdal? Nic. Co? Nic? On je najedenej. Ty si jad, víš? Žvejkačku měl. No tak pokud dostáváš k jídlu žvejkačku, tak to je šikovný. To je třikrát denně do... Ne, ale tak, no a tady je na to nějaký kongres teďko, nebo co, že jo? No to Draw Fest byl, no. No ten fest, aha. Festival. Ale tam jsem nedělala nic o jídle, tam jsem dělala takovou šamanskou ceremonii. Je, no to mě taky zajímá. Já jsem vám přinesla dárek, já jsem zapomněla v šatně. No, jo. Já jsem přinesla vodu. A tak to počkáš. To není zas taková pecka. My jsme měnili strukturu vody, posílali jsme jí lásku. Vy jste posílali vodě lásku? Tak, no. A to je ta voda, co jste mi... Já jsem přinesla vodu lásky. No to já tam pro to někoho pošlu. Prosím vás, skočte mi tam pro tu vodu někdo. Já se napiju s vámi, co to se mnou udělá. No. A vy jste postali jako s šamanem? No, já jsem dělala tu ceremonii a vlastně no, ale, tak voda má tu vlastnost, že mění strukturu podle toho, jaký vibraci je. Ano. Když je okolo vibrace lásky, tak mění molekulární strukturu, jsou to takový nádherný, jakoby vločky to vypadá. Když je v nenávisti, tak je to takovej vošklivý tvar. A teď si představte, že my máme 70% vody a země je 70% vody. No. Co to naše myšlení může udělat pro naše tělo, pro naši zemi, pro to léčení, kterým si vlastně všichni procházíme, vědomě nebo nevědomě. A kde ty jsi k tomu přišla? No, já jsem před 3 lety měla takový traumíčko. To je hezký, že traumíčko. Traumíčko, no. Ono v angličtině je na to takový hezký výraz. Shit hit the fan, což by ve volném překladu bylo, že hovno spadlo na větrák. Mm. Což je překladu traumíčko vlastně. Takže já takhle referuju k tomu období mýho života. A vlastně to byl, teď už vidím, že to pro mě byl obrovský dár, to, co se stalo, on to souviselo s rozchodem s mým mužem. A já jsem vlastně na té cestě, když jsem vzala zodpovědnost
No, když jsem vzala zodpovědnost za to, že já si tvořím svůj život tím, co věřím a co si myslím, jaký mám programy, tak jsem se toho začala, těch strachů jsem se začala zbavovat a jedna z těch věcí, kam mi to dovedlo, byl právě šaman, u kterého já se učím. A to byl šaman kde? Tam někde v Americe? To je šaman z Peru. Aha. A já se vlastně u něj učím, jezdím na ty ceremonie, je mi to strašně blízký, protože ten vztah k té přírodě a to propojení sám se sebou je jakoby obrovský. Zjišťujeme, kde je ta voda, jo? Jo. Tak počkej, tak já to musím najít, já to taky zjistím. Tamhle vidím nějakou, ale to je běžná minerálka. Neber si žvejkačku, teďka. No tak, ale on neměl večeři ještě. To neměl. A měl obědovou a večeři. Mám tady i pírko. Děkuji. Tak takhle. Tak takhle malinká, aha. No tak děkuju. Tak já mám i to pírko, to je z Kostariky. No ale tak... No ale co s pírkem? No tak pírko to je symbol vlastně vzduchu, propojení s těma našema... No může to nějak umocnit s tou vodou? Ta voda je k pití. No, jako asi bych ji úplně nepila, protože jsme tam dali vodu z Vltavy. Ale my jsme... A ještě je tam voda i z Pacifiku a ještě je tam voda z New Jersey. Já jsem to tak jako propojila. Ale poslali jsme jí lásku, když se na to podíváte pod mikroskopem, tak to bude krásně. No to by se mohli podívat pak na interně už. Já bych a já bych řekl jenom láska. No ne, tak tam je voda ze tří řek nebo ze tří zdrojů. Ano. Čili jako se nepočítalo s tím, že ten někdo bude pít. Ne. A jak to můžu užít? Já bych to neužívala. Já bych vůbec. Spíš, to je voda, jako to když, doma, když třeba... Já mám, mě třeba ty vody z těch ceremonií, já už jsem jí dělal víc, tak mi stojí, mám takový oltář, kde mám krystaly, mám tam zástupce vody, mám tam mušličky, mám tam zástupce země, kameny, posvátný. No ale když bych chtěla, aby mě to nějako posloužilo? Tak si otevřte srdce. To mám já, pan... Já ho nezavírám, takže... Tak vždycky, no. Když budete potřebovat trošku jít lásky v životě, třeba sám k sobě, nebo k někomu, no. Nebo někomu pomoct třeba, tak se to dá použít. Ale jak? No tak to trošku nastříkáte, nebo... Malinko se tak jako... Takhle, jako no. Se pokřtím vlastně. No, třeba. A... Ty mě kouše. Dobře, a... Mě kouše. Když mi dojde? Tak zavolejte, já zase udělám ceremonii. No tak co, kdybych já se naučil tu ceremonii a dělal si tu vodu sám? No, to je možný. Jak dlouho to trvá? Jak dlouho chcete? Ale tak to není těžký. Au! No, on bych chtěl papat asi. Nemáte někdo mrkev? Nemáte tady někdo mrkev? No, prosím vás, sežeňte něco tady pro chlapečka, protože kouše do maminky, tak... No ne, a teď tak... je dobře živenej, ne? Je to vidět? No tak on je oblečený, to člověk tak nevidí, ale vypadá jako dobře, takhle akorát... Tohle mě znervozňuje trošku. Nehledě k tomu, že... jestli kluk je vychovaný v roho, tak... si dá roho matku potom. Miláček, miláček. No, a on má ještě mladšího bratra, že jo? On má mladšího bráchu Davídka, který mu je 5, a pak má ještě sestřičku, který budou teďka 4 v září. No a když přijedete sem do Čech, mm-hmm. Jak často sem jezdíte? Co? Má hlad asi. Chce se ti čurat? Tak co? Tak to řekni nahlas. No, uvidíme. Chce pití. Tohle? Ne. Jo, ty myslíš, že jako Sejda půjde dělat nějaký pití teďko? No vodu jenom, ne. No vodu máme tuhle, hele. Ne, tamhle, tam není voda. Tady byla někde voda. Prosím vás, přineste nám sem vodu. Ale ne tuhle tu lásky plnou, ale pitnou. Je to v plastu, no. Děkuju. A to může, když je to v plastu? No tak co má dělat? No dostal dárek a ještě budeme jako ohrnovat nos. No teď právě, no tak říkám, co má děl. Já kluk je slaboučkej, půjč mi to, ať ti to odevřu. A on si poradí.
No je vidět, že žije v džungli půl roku, no. Nespolkl jsi to. To jsi ještě nepil takovou ňamku, vy. Jo, on neumí polikat ještě. Ty jsi to spolknul, to zavírátko. Jo? Kdy jsi naposled polikal? Jo, on mu tak chutnalo to víčko, že ho nechtěl pustit, on si ho chtěl odumlat. A další věc je, jak je to s podnebím, tak v rámci toho tvýho programu třeba zima ti nevadí? Vadí, no. Vadí. No. Ne, že mi vadí, ale tak se mnou úplně nerezonuje. Já prostě mám no, ráda teplo. No to se mnou vůbec nerezonuje, no. No, tak já jsem si dovolila žít život, z kterého já si nemusím brát dovolenou. Jsou takový náročný věty tohle. Žít život, z kterého si nemusím brát dovolenou. Hmm. Jsem si to přijal hned radši ještě jednou. Takže jsi šťastná. Já jsem šťastná. Helena Houdová! Dámy a pánové,